Vážený pane místopředsedo, kolegyně, kolegové, já tady načtu tři pozměňovací návrhy, které najdete pod číslem 465, 466 a 467. Předtím si dovolím dvě poznámky k tomu, protože to s tím souvisí. První je to, že mně to přijde trošičku nefér, když ty velké pozměňovací návrhy vlády si šáhnou na tu položku vládní rozpočtová rezerva do té míry, že ji vyčerpají tak, že ty ostatní pozměňovací návrhy se stanou nehlasovatelnými. Já jsem to říkal už na rozpočtovém výboru, kde musím říct férově, že pan ministr dopředu avizoval, že bude z těch téměř 3 miliard, které tam jsou, 1,9 čerpat na ty pozměňovací návrhy. Nicméně během dalších pár dnů je tady návrh na další miliardu. A v té chvíli my se dostáváme do takové jakoby prekérní situace, že tam máme načtené, ať už v rozpočtovém výboru, nebo v systému pozměňovací návrhy, které se tímhle s tím systémem vlastně stanou nehlasovatelnými. A to mě, já se omlouvám, jakoby nepřijde v pořádku, i bez ohledu na to, jaká je specifická situace a na to, že i my jako opozice některé ty návrhy koalice podpoříme, na rozdíl od koalice, která nepodpořila teda zatím ani jeden opoziční návrh. Jaké by mohly být řešení, varianty řešení? Buď nechat hlasovat ty pozměňovací návrhy v tom pořadí, tak jak tam byly načteny, protože tím, že se předřadí ty vládní a vláda má podporu, tak tím vlastně tomu zbytku, nevím kolik těch pozměňovacích návrhů si šahá do vládní rozpočtové rezervy, tak z nich udělá nehlasovatelné. Zatímco kdyby se hlasovalo v tom pořadí, tak to sice neodhlasujete, budete proti tomu, proti těm pozměňovacím návrhům. Pane poslanče, já se omlouvám, ale teď neřešíme hlasovací proceduru o pozměňovacích návrzích. Já vás poprosím, předneste pozměňovací návrhy a řádně je odůvodněte. Děkuji. Ano, já se k tomu dostanu. Ono to totiž s tím právě souvisí. Protože já potom tady načítám návrh, u kterého já budu chtít, aby poslanecká sněmovna k tomu přijala nějaké stanovisko, byť třeba negativní hlasováním. Ale tím, že tady načtu návrh, který se může stát nehlasovatelným, tak potom budeme v případě, že ta situace se za půl roku změní a dojde na má slova a naplní se jeden z těch pozměňovacích návrhů, který tady za chvilku představím, no tak v té chvíli vlastně nedošlo k tomu hlasování a všichni řeknou, že kdyby se bývalo hlasovalo, tak by to třeba dopadlo jinak. Proto jsem tady o tom hovořil. Jinak pokud jde o ten rozpočet, druhá poznámka, tam se nepočítá s některými věcmi. O jedné z nich tady mluvil místopředseda Havlíček, 1,5 miliardy na poštovní služby. A ta druhá věc, kterou se nepočítá, a to už je ten první můj pozměňovací návrh, jinými slovy, ten rozpočet je z tohoto úhlu podseknutý, že nepočítá s výdaji, které vycházejí ze zákona. A to je jeden z návrhů, který je pod číslem 467 a je to přesunutí 250 milionů korun právě z kapitoly vládní rozpočtová rezerva do kapitoly Ministerstva spravedlnosti výdaje justiční část. A týká se to problematiky zastavování marných bagatelních exekucí, které jsme přijali celou poslaneckou sněmovnou, které tato změna v rámci novely exekučního řádu platí od 1. ledna letošního roku. A to ministerstvo bude potřebovat ty peníze na tu základní odměnu pro exekutory, která je 1000 korun 50 plus DPH, protože se ty exekuce budou zastavovat ze zákona. Tam se na rozdíl od milostivého léta na nic nečeká, nikdo nedává žádnou výzvu, prostě se budou zastavovat automaticky. Poté, co ten věřitel nezaplatí na základě výzvy zálohu, tak se to zastavuje automaticky. A v té chvíli tam ty prostředky budou chybět a za půl roku, za pár měsíců, se tady určitě k tomu vrátíme. Já jsem to říkal na rozpočtovém výboru, řeknu to i tady. Zatímco u milostivého léta například u dopravního podniku se zastavilo nějakých 10-12 tisíc exekucí, pokud jde o tohleto automatické zastavování, tak to jenom u tohoto jednoho podniku bude dělat nějakých 60-70 tisíc těch exekucí.
To znamená, že to je věc, která je užitečná, smysluplná, my to řešíme jako nános těch nevymahatelných exekucí zároveň s tou malou jistinou už několik let, ale tady je na to potřeba mít ty prostředky, protože tam budou potřeba bez tak. Další dva pozměňovací návrhy a oba dva si šahají právě do vládní rozpočtové rezervy, proto jsem to vysvětloval na začátku, že bych byl rád, aby se o tom hlasovalo a ne, aby se to stalo nehlasovatelným, protože já pak neznám skutečný názor Poslanecké sněmovny, je 465, pod číslem 465 přesun do Českého telekomunikačního úřadu 25 357 korun, 357 095 korun, to je návrat do původní výše, s kterou počítala předchozí vláda, a to odůvodnění je také jasné. Nevychází to sice přímo ze zákona, že by tam vznikly nějaké dodatečné náklady, jako v tom předchozím případě zastavování marných exekucí, ale vychází to z toho, že od 1. ledna mimo jiné nabyla na účinnosti novela zákona o elektronických komunikacích, která zvyšuje ochranu spotřebitele například v podobě ochrany před tím otravným telemarketingem. To jsme tady také všichni schválili, znáte to, místo toho opt-out, opt-in, to znamená, když vám bude někdo volat s nějakou nabídkou, tak už vlastně nemůže a vy musíte aktivně dát svolení k tomu, že vám může někdo navolávat. Jinými slovy to bude znamenat pro Český telekomunikační úřad nové povinnosti, větší ochranu, rozšíření těch věcí a já jsem dokonce v minulosti i navrhoval opakovaně zvýšit postupně rozpočty ČTU, ERÚ i finančního arbitra. Tady dochází paradoxně ke snížení toho rozpočtu v době, kdy oni mají a budou mít více povinností. A ze stejného ranku je pod číslem 466 pozměňovací návrh, který se týká zase ERÚ, Energetický regulační úřad, kde navrhuju opět z vládní rozpočtové rezervy, protože jsem nepočítal s těmi změnami, které tady byly hlášeny, do kapitoly 349 Energetický regulační úřad 14 660 902 korun, tedy opět částka, která tu narovnává aspoň na ten původní návrh, který navrhla původní vláda. A ten důvod je opět jasný. Není to tak, že bych si to vymyslel, abych tady otravoval, ale je to proto, že od 1.1.2022 platí novela energetického zákona, která zcela mění tu situaci u nás. Vy to znáte pod tím pojmem energošmejdi, boj proti energošmejdům. A je to opět norma, nad kterou jsme se tady shodli všichni napříč. A ta mimo jiné říká a zadává, vlastně definuje zprostředkovatele, energetického zprostředkovatele, který se bude muset registrovat na Energetickém regulačním úřadu. Zcela nová povinnost. Takže v momentě, kdy my od 1.1. a některá část toho zákona bude platit od 1.7., my dáváme tomuto úřadu větší kompetence, rozšiřujeme ty oblasti, kterými se bude zabývat, ale zároveň jim bereme prostředky. Oni už v této chvíli nestíhají. Já připomínám obrovské množství podnětů, které oni mají ve vztahu ke krachům Bohemia Energy a podobně. To znamená, že my naopak v čase bychom měli těm úřadům, a u toho ERÚ to platí dvojnásob, přidávat ty prostředky v momentě, kdy oni jsou tam skutečně zahlceni tím, jakým způsobem řeší DPI, dodavatele poslední instance, jakým způsobem se mají lidé popasovat s těmi problémy přechodu od zkrachovalé společnosti přes DPI ke standardnímu dodavateli energie. Tak tohle všechno jsou věci, které tady před rokem nebyly. To znamená, že to je jakoby činnost navíc. Do toho od 1. ledna další činnost navíc. Tak si dovoluji tímhle tím jednoznačným způsobem odůvodnit, že těch 14 660 000, to znamená vrácení do té původní úrovně, je to podle mě to minimum, aby ty úřady fungovaly. Na tomto místě připomenu a znovu to potom řeknu pravděpodobně ve třetím čtení, že už třeba u finančního arbitra, kde je ten pokles také, ale já jsem ho tady neřešil, protože to bylo v rámci položky ministerstva financí, tak už dneska jsou tam žaloby pro nečinnost, protože ta reakce těch úřadů je příliš dlouhá.
a přestávají plnit tu svoji roli. Takže já vás v tomhle tom poprosím o podporu, takže ještě jednou čísla 465, 466, 467. Děkuju. Já vám děkuji, pane poslanče. Faktickou poznámku má přihlášen pan ministr. Hlásíte se s faktickou poznámkou, pane ministře? Prosím. Děkuji za slovo. Pro pana poslance Nachera vaším prostřednictvím. Já teda jsem si představoval, že nebudem si hrát politiku v těch druhých, v druhém a v třetím čtení ve stávající situaci. Pan poslanec Nacher po nás chce, abychom hlasovali o pozměňovacích návrzích, aby nás pak tím mohl mlátit celý rok po hlavě, pokud dojde na jeho slova. Ale situace je úplně jiná. Buď podpoříme ty peníze z vládní rozpočtové rezervy pro pomoc uprchlíkům, humanitární pomoc a nákup zbraní, pak na tom nezbude. A já teď nechci mluvit o obsahu těch návrhů a posuzovat je věcně. Tak k čemu nám pak bude 100 nepřijatých návrhů, že tam ty peníze nejsou? K tomu, aby někdo mohl říkat za měsíc, za dva, za tři, za čtyři, podívejte se, oni pro to hlasovali. Ale korektní je říct, že se budeme rozhodovat buď mezi těmi pozměňujícími návrhy, které přinesla vláda, a může za ně Vladimír Putin a ne česká vláda a jeho agrese na Ukrajinu, anebo, a já klidně přiznám, řadu rozumných pozměňujících návrhů, na které ale v této chvíli není prostor. To za prvé. A za druhé, a já souhlasím, že tam chybí některé věci. Když jsem tady říkal, tak vy, kteří jste připravili minulý rozpočet, říkali, to není pravda. Všechny zákonné pomůcky v tom rozpočtu byly. Tak se podívejte, jestli byly v tom rozpočtu, který tady je pod ve sněmovním tisku 32, a pak nás můžete oprávněně kritizovat, že jsme ty peníze takzvané mandatorní, nebo ve skutečnosti mandatorní, zase jsme je škrtli. Jsem si jistý, že nic takového jsme neudělali. Já vám děkuji. Další faktickou poznámku má je přihlášen pan poslanec Patrik Nacher. Než mu udělím slovo, přečtu omluvu. Dnešní den od 12 hodin do konce jednání z rodinných důvodů se omlouvá paní poslankyně Marie Pošarová. A nyní vaše dvě minuty, pane poslanče, prosím. Tak ještě jednou pěkný den. No, pan ministr mě v tomhle tom ne asi dobře porozuměl. Já nekritizuju to, že vy jste tam dali ty pozměňovací návrhy, které, jak tady řekla Alena Schillerová, my jako opozice podpoříme v té drtivé většině. Tam jde o to, odkud se berou. Někteří naši kolegové to museli ty pozměňovací návrhy předělat, aby se to vzalo ze státního dluhu. Takže kdybyste to vzali ze státního dluhu vy u těch velkých položek, tak by u těch položek, které nejdou po miliardách, ale po desítkách milionů, a jsou to položky také určitě důležité, tak by tam mohly zůstat. O to tady jde. Jde o to, aby prostě ty návrhy byly hlasovatelné. Ne o ten pozměňovací návrh vlády, který tady nikdo nespochybňuje. Jde jenom o to, odkud si to taháte. A jestli my jako opozice máme možnost na to v reálném čase reagovat a začít načítat do systému vlastně 3-4 alternativy, odkud si to brát podle toho, kde tam ještě zbydou peníze. O nic jiného nejde. Já vám děkuji.